Dobrý večer, milí televizní diváci. Sportka je tu pro vás dvakrát týdně, mimořádně i třikrát. Dnes vás vítám u té středeční s datem 1. dubna. Sbírka pro sociální služby a jejich uživatelé má v Sazce silného partnera. A to i díky vám. I naši zaměstnanci se aktivně podílejí na pomoci těm nejzranitelnějším. Modrá auta se žlutým logem rozvážejí po regionech to, co je zrovna potřeba. Více už v naší reportáži. Asociace poskytovatelů sociálních služeb společně se společností Sazská akciová společnost a poskytovatelům sociálních služeb Podané ruce se rozhodli vyhlásit sbírku právě proto, aby pomohli té skupině nejzranitelnějších a nejohroženějších příjemců a uživatelů sociálních služeb. Cílem této sbírky je umožnit nákup a včasnou, rychlou a adresnou distribuci ochranných pomůcek. Cílem je také tam, kde to bude potřeba, zajistit rychle a adresně základní hygienické pomůcky, potraviny seniorům nebo jiným osobám, které jsou ve svých domácnostech a které možná nemají kontakt s vnějším okolím nebo k ním nikdy žádná sociální služba nechodila. Zrovna včera jsem se dozvěděl o možnosti dovážení nákupu přes nadace. A velmi rád jsem tuto službu i hned využil. Musím říct, že nám to za současné situace velmi usnadní život. Děkujeme moc. Mám 19-letého postiženého syna, má dětskou mozkovou obrnu a poruchy autistického spektra. A je pro mě strašně velkou pomocí, že mě někdo doveze nákup a já nemusím do obchodu a nemusím ho opouštět na dlouhou dobu. Mockrát vám děkuju. Po reportáži se podíváme na aktuální výši Super Jackpotu. Rozhodně to není apríl, protože dnes hrajete o rovných 170 milionů korun. Začínáme. V neděli se těšil z vysoké výhry sázející z Královéhradeckého kraje, který vyhrál přes 9 milionů korun. Přeji vám, aby se vám i dnes zadařilo. Máme tu první tah a v něm losujeme následující čísla. První 41, další 36, 46, 38, 2, přidáme číslo 45 a také dodatkové číslo 37. Nachystán už máme druhý tah. Ve studiu ještě přivítáme notáře a společně sledujeme, jak se promíchává všech 49 míčků v osudí. A vylosujeme samozřejmě 6 výherních čísel a jedno dodatkové. První je 26. Další v pořadí 46. 43. 34. 25, 20 a dodatkovým číslem druhého tahu je 35. A jako poslední nás čeká tradičně šance. Počkáme si na výherní šestimístné číslo, které z vás může udělat milionáře. Dnes máme kombinaci 547, 566. Doufám, že jste si užili dnešní losování. Teď už je čas zjistit, jak to celé dopadlo. Pojďme si prohlédnout tabulku předpokládaných výher. V prvním tahu někdo vyhrává přes 40 000 korun. Blahopřeji. A jak to vypadá s druhým tahem? V něm nejvyšší částka přes 30 000 korun. Blahopřeji všem dnešním výhercům. A ještě zjistíme, o kolik budete hrát příště, to znamená v neděli. Super jackpotu je 174 milionů 600 000 korun. Vyhrát ho můžete, pokud si vsadíte plný tiket i se šancí. Přeji vám krásný večer.